Lenár České Elity, David Děrka hodnotí dnešní zápas s Otrakovicemi. Je to teprve druhá výhra za tři body v této sezóně, opět proti Otrakovicím. Jak hodnotíš výkon? Já si myslím, že už ty poslední zápasy byly lepší, já myslím, že jsme to navázali. Velice nám pomohlo, že jsme dokázali ubránit oslabení ve třech, potom de facto žádný gól jsme dostali z oslabení a naopak přesilovky jsme dali, takže to nám pomohlo a myslím, že i ta hra, ten začátek byl nervózní, ale pak si myslím, že jsme byli ty lepší na tom hřišti a zasloužili jsme vyhráli. A se říci, že konečně jsme vlastně zahráli docela dobře i dozadu, jenom tři inkasované góly, jak to hodnotíš? Určitě, já myslím, přikládám k tomu, že jsme dostali góly v té oslabení. Nehráli jsme 6-5, ve kterých dostáváme pravděné góly, takže všechny tyhle ty nerovnovážné situace jsme zvládli dneska, nebo jsme nehráli a ve hře 5-5 si myslím, že moc gólu nedostáváme, pokud ji úplně nenamažeme. Tak jsme trošku zahustili tu pozici od 10. do 14. místa, se to trošku v sobě zvrtlo. Vnímáš tohoto výhru jako třeba motivaci do těch dalších soubojů, která se ještě čekají v lednu? Tak já motivaci beru každou výhru a jsem za ní rád. Proto to děláme, ale podle té tabulky bylo jasný, že pokud prohrajeme dneska, tak playoff je jenom jako nějaký vysněný cíl, ale teďka vlastně je to o tom, že ten dostřel tam máme hratelný soupeře a myslím si, že se o to budeme chtít ještě poprat. Hodně štěstí, já se rád daří. Děkujeme a všem přeju šťastný nový rok a užijte si to.